Vylepšování věcí je tady hodně způsobů, jak si můžete udělat. Existuje právě tento, jak jsem o něm mluvil. Potom ještě existuje třeba u cikánky, si můžete věc jednou upgradenout a tím jí přidat jeden magický atribut. Potom tam je ještě si můžete vyrábět vlastní věci kombinováním třech magických věcí u kováře, pak je tam ještě kombinování právě těch speciálních věcí, co se vkládají do zbraní a do ekvipáže, ty si můžete kombinovat a dělat si jiné nebo vyšší levely těchto věcí. Je tam toho opravdu hodně. Tak já se pokusím dostat až do města. Jestli se mi to podaří. Auva, auva, auva. Uaj, co to bylo? Jsem inkorporeál. Tak, jinak co se týká vlastně, aha, tady se nám zvýšila ta reputace, tak se můžete hned podívat. Máme tady ty perky a můžeme si vybrat některý z těchto perků. Já si vyberu ten Second Chance, která by mi teďka právě pomohla. Ale musíte si dávat pozor, protože jakmile už si jeden vyberete, tedy dvojitým kliknutím, tak již se to nedá vrátit, takže pozor na to. Potom si dáme level up. Zapomněl jsem vlastně levelovat minule. Při level upu dostanete 3 body do skillu a 5 bodů do statu. Tak, já si dám ještě tady. Tady jsou speciální miniskilly, které vám vylepšují váš základní skill. Třeba v tomhle momentě se můžu naučit explosive rounds, což je výborná věcička. Normální střelbou prostě střílíte a zároveň vám tyto vaše střely explodují u protivníka a tím jich vlastně můžete zasáhnout více naraz. A třeba tady tento vám zase dává dumdumy plus 50% damage navíc. No, pak samozřejmě zvýšením skillu základního se zvyšuje jeho účinnost také. Tak, kdybych chtěl tady tenhle, na to potřebuju mít 5 levelů tady, abych mohl jít zde, takže tady bych musel dát 5 dohromady. Tedy kdybych tady teďka dal ty 3, což nemůžu, protože má minimální level 4. Tak. Mystic Warrior. Dáme si Lightning. Tak. To by mohlo být. Teďka podíváme, Katarina ještě nepostoupila. Vidíte, my už jsme postoupili dvakrát, Katarina ještě ani jednou. Dostali jsme nějaké lepší vybavko. Velmi pěkné. Samozřejmě.
Tak teď jsme naekvipovali vlastně pistoli. Pistole jsme naekvipovali Katarině, tím se jí zvýšilo její DPS na ranged. A můžeme pokračovat dále. Tak. Wow. Swallow us whole and spit out my bones. And still no sign of a decent inn. Why would you need an inn? You're a ghost. So I'm supposed to spend the rest of my nights among the trees like a peasant girl who got lost in the woods. I'd love the idea. Tak, Katarina prostoupila. A můžeme ji zvýšit, takže... Jak jsem říkal, 3 ability pointy a 2 skill pointy. Takže dáme toto, to zvýší naši defense. A toto jí dá šanci na paralizační útoky. A na staty... Dáme 2, body 3, behavior dáme jí ranged, protože má vyšší v téhle chvíli, tak a můžeme jít dál. Stop right there. Easy, lad. We're friends here. They are, so. How? No. Of course. Thank you, my lord. Fine. Tak, a dostali jsme se do města. Klasická základní mapa tady vpravo nahoře. Je interaktivní, takže vidíte, co na ní je, můžete se podívat. A samozřejmě, když zmáčknete tlačítko M, tak se vám zobrazí větší mapka, přes kterou si můžete taky chodit, a tak je interaktivní. Potom ještě... Samozřejmě tady máme naše questy, které se nám ukazují a můžete se podívat, co ještě potřebujete udělat. No, to by asi teoreticky již mohlo být k této hře všechno. Ještě můžu ukázat tady toto. Toto je vlastně taková ta klasika brány diablovská,
kdy postupujete mezi městy, mezi místy určitými. Potom tady ještě máte Town Portal, který můžete používat automaticky pod písmenem T nebo kliknutím na toto místo. A nemusíte střádat žádné svitky. Co se týká identifikace předmětů, tak ta je v téhle chvíli automatická, ale narazil jsem již i na předmět, který jsem nedokázal identifikovat, takže nevím přesně, jakým způsobem to bude fungovat v originální, v té plné hře, jestli to bude i normální identifikace nebo pouze speciální identifikace, takže... Takže asi takhle. No. Takže já vám děkuju za pozornost a někdy příště zase naschle.